tvoří kolony dlouhé několik desítek kilometrů. Brzy se vám opět ozveme se zprávami objasňujícími okolnosti této nehody. Prozatím je to od nás ze studia vše, já vám přeji hezký večer a teď si to pozdravím. Kamera? Klapka? Akce! Přerušujeme obvyklé vysílání naléhavou zprávu. Dnes dopoledne se ve výšce několik desítek kilometrů nad zemí utrhl nákladní lodi Traxoliánský Blitkočet. Stop, z nákladní lodi. Ne, stop. Jeho tělo nešťastnou náhodou dopadlo přímo na severní dálniční úsek Píče. Dobrý? Takže. Tisíce tun červových útrop zcela Ty to můžeš jet 400krát, my máme trpělivost. Takhle to tam nebude určitě. Jeho tělo nešťastnou náhodou zasáhlo. Když se to... Utrhl z papru. Jeho tělo nešťastnou náhodou do prdele, tyjo. Nevadí. Jo? Brut? Kamera jede. Takže vrsa, ne? Brzy se vrátíme s dalšími vstupy objasňujícími okolnosti této nehody. Pro nás je to píče. Promiňte, Královská dopravní infrastruktura. To prdele. To je hrozná škoda. Prozatím je to od nás ze studia vše, já se s vámi loučím a přeji hezký zbytek dne. Stop. Výborný. Výborný.